Takže zdar lidi, vítám vás Migit, tentokrát z mého, no vlastně nejenom z mého, z našeho nového kanálu Master Studios. Měl jsem i svůj starší kanál, možná vám ho dám někdy do popisku videa, když budete chtít, ale to teď neřešme. Toto je úplně naše první video, teda z tohoto kanálu. Založili jsme ho já a Virexia, kterého z toho starého kanálu taky můžete poznat, ale dost o tom. Možná ho poznáte v jeho dalších videích, kdo ví, to z čeho bude točit. Možná se k nám ještě někdo přidá, ale teďka neřešte. Takže, jak jsem řekl, naše první video, vlastně moje první video z našeho kanálu, tak, už jsem to konečně řekl dobře. A naší sérii, nebo naši, tak dalo by se říct, možná kariéru, kdo ví, na YouTube, začneme tím, že já začnu točit Diablo 3. Ano, je to velmi oblíbená hra, aspoň co teda jsem slyšel. Mám ju teprve chvíli, tak jsem ho moc ještě nevyzkoušel ani. A hrál jsem teprve jenom za Barbara chvíli za Demon Huntera, nic víc. Takže vlastně, o co tu jde? Nevím, jestli znáte Drakensang, ale pokud ano, tak to je velmi podobná hra, až na to, že Diablo 3 není zdarma. Ale to je o dost lepší jako. Takže jako můžete se prostě podívat, sami to poznáte. Je tu na výběr 6 povolání, jak vidíte, a sice Barbar a Crusader, ti jdou všichni přes sílu, Demon Hunter a Monk, ti jdou přes obratnost, a Witch Doctor a Wizard ti jdou přes inteligenci. Já jsem se rozhodl, že ve svých videích se budu snažit, a bude to můj primární úkol, budu se snažit hrát za všech 6, no vlastně za 5, jak vidíte Crusader, za toho nejde hrát, to bych musel jakože za víc ještě peněz, ale za to o dost víc, protože bych si musel účet upgradeovat. Vypadá tady velice silně, ale nevím, možná později, jestli budeme známí, tak se uvidí, díky vaší podpoře. Ale jinak zatím nic, takže máme 5 povolání, Barbar, Demon Hunter, Monk, Witch Doctor a Wizard. Nevím, prvně budeme hrát za kluka a budu se to teda snažit zahrát úplně celý. Nevím, jak daleko je konec, takže si asi moc troufám. Nebudu to zase vyjmenovávat po třetí, prostě za všechny, co budu moc zatím. Možná teda někdy za toho Crusadera, to bude takový bonus. A pokud máte Diablo 3, tak stačí napsat do komentáře, nebo na Skype, nebo Facebook, klidně vám napíšu, jaký mám. A můžu si s váma zahrát, kdykoliv budete chtít. Mně to problém nedělá. Tak, ale aby jsme už začali, tak první půjdeme za Barbara. A jak jinak ho pojmenovat než Migit, že? Tak, takhle za Česku vypadá. Nic moc, no. Takže... Heroes? Jo, tady vlastně vidíte všechny moje hrdiny. Co zatím mám. Ale... Tady si vyberu. Jo, abyste se nedivili, tak nepůjdu na jako kdyby multiplayer server, protože tam, když něco dělám a budu třeba mluvit a zastavím se na chvilku, všichni tam vyžerou všechny úkoly a je to na multiplayeru takový zase nedomyšlený. Ale možná, že akorát něco nevím a tak. A tak si půjdu na svoji privátní hru. Privátní, to je jakože uzamčeno, ne? Nevím. A dáme si to na experta, tak kdyby zase nejsem. Zatím jsem to hrál akorát na normal. A ve hře to jde změnit akorát jednou. A to jenom o 1 stupeň. Jakože z normálu akorát jednou na hard a pak už to nikdy nezměníte. Já to dám na hard. Jako vidíte, tady vám to ani dá velký bonus, takže dobré. Save close. Počkat, co tam bylo. Kampaň, adventure. A jo, to ještě asi nemůžu. Takže start game. Jdeme na to. Jinak každý videjka budou mít z této série asi tak 20 minut, zamýšlím, aby jsme to neudělali za hodně. Nebudu vám tady nic vysvětlovat, až jako za pochodu, až něco dostaneme. Tady jsou prostě skilly, inventory, quest a žurnál, ničemu se dělat achievementy, game menu, to můžu escapem, no. Takže jako Barbar tady mám Fury, to dostávám, když bouchám svým normálním útokem, 6 Fury za atak. A tady ještě nemám žádnou schopnost, akorát, že hodím svou zbraň. Tady životy, no jdeme. Na začátku to bude takový lehčí a
lepší možná, protože Barbar je snadný úplně na ovládání za prvé. Za druhé, přece je to začátek a tady jsou začátky úplně mega lehké. A za třetí, co jsem chtěl říct? Jo, ještě nemáme žádný útok s Ferom. Nenechte se oklamat tím, že tady jsou jenom 4 sloty a plus tady tyhle levá, pravá, levý a pravý klik myši. Ale do skillu, tady si vždycky vyberete, tam budete dostávat ještě další útoky. Takže to znamená, že jich je tu 24, pokud počítám dobře, no 6x4. A ještě u každého budete mít 4 nebo 5 run, které vylepšují ten útok, takže jako úplně bezvadný. A tady ještě pasiv skilly. Mega super. I seek the fallen star. Captain Rumbling, more dead are coming. We can't open the gates until we drive them back. Mně se říká změna názoru. They keep coming. Možná uslyšíte jako televize detektivek vykání uší, možná si to mám jako. Tady se budete tak fakt dost. I've never seen anyone fight like that. Guards, open the gates. Hammer of We'll find Dance. Leah at the slaughtered Call calf down a inn. mystical hammer and smash group of enemies. Jo, dobrý, takže hned útok za Fury. Vyzkoušíme. Aha, tam musím na někoho asi. No tak nic, tak jdeme dál. Burn those corpses before they rise again. Jinak nebudu se to snažit projít celý co nejdřív, budu s váma úplně všechno procházet. Až potom možná na těch dalších účtech to bude procházet rychleji. Abyste prostě viděli všechno. Tak. Are you Leah? I Rumford. did. Came back. Watch out! The wounded are turning! Hezky. This is killing business. The dead will overwhelm us. I will. Thank you. Podívám se tady, co to je. Její pokoj, jo? A kniha. We've been under siege for 6 days now. Jo, ty žurnály, to je Uncle Deckard hruza. is still To missing. vždycky, ani když Captain najdu novou Rumford and the příšeru, others are tak losing hope. vždycky tam něco I tell them říkají. not to lose faith. A tak If lepší. help doesn't arrive soon. Co tady? Klíč. To je tak tvaru. No, co dál? 16 militiamen went out. Only Rumford came back. Jinak, kdybyste chtěli slyšet hlášky všech postav a tak nebojte se, tady máte v chatu. How can I help fight your war? Well, they're attacking the barricades. Cípni! Ty střílíš, jo? That's one of the Nevím, wretched kdy mothers. kdy There are to more budu of them in the projíždět, ruins down protože the na road. hard jsem to ještě opravdu nehrál. Takže jsem zvědavý. I, Deckard Cain, have spent many years traveling and writing about the strange creatures in our world, but the sight of the wretched mothers still haunts me. They are the remnants of Queen Asilla's slaughtered handmaidens who were twisted by foul magic. Now they feast upon cadavers and regurgitate them as newly formed, risen dead. Tak to je hezká animace. Jak odlítli, viděli jste? Hezky. Tak tohle se začíná líbit. No zdrojte, já vás chytím. Lord. I will never forget the first time I saw these horrors shambling out of the misty woods. Our loved ones, buried long ago, rose from their graves and began to attack the living. However, the risen dead were only the To je beginning. třetí. Ne, druhý. I grow in power. Třetí level. Like a boss. Zase nový útok. Jak často ne? No, možná na začátku. No vidíte, a tady ten náš normální útok už se vylepšil na? Dobrý. Se to dává jenom... Se to dává o 1 fury míň, ale je to plošný útok, pokud se nepletu. Vyzkouším. Jo, hezky. Ne, to bude lepší. Tady máme první dungeon, myslím. Ano. No vlastně nevím, dungeon, to jako tomu tak nic.
to žít. Nepapla. Nevíš se, kam vůbec se nevíme. Jako vždy dělal tam. Jak já ho nazývat? Tu jako oni mi dávají nějakou damage. Jsem se, že to bude lehčí. Ale tak přeci jen ten hard. Jak normálně na easy. To je štěstí, kdy uberou, já nevím, 8. Jež ty techní. Nic není. Viděl jsem, že to lehčí. Ale to, že je to začátek. Chtěl ty životy. Aha. Hezky odlítlo. Tohle byl dungeon nic. Život jel na polovině. Proč ne? Proseknout si vlastní pařez. Já nechtěl. Jsem prostě ničit. Jo, to je to, co dává život. Nemůže nedechat. No to máme obtížnost. Nebo barbar. A nebo počkat, toho mi fotil. Ježiši. Jo, já se nasadím. Tak, jdeme. No, armor asi nějaký, no. A hned enchantovaná zbraň. 3 life after each kill. A ještě život za sekundu. Tak to se mě bude hodit. To se na barbarovi bude hodit. Co ty regenerují? Nejlepší. Druhý dungeon. Jdeme do něj. Ten bude ten stejný. Ježi, já to neprošel, že? Co tady? Jenom često? V tom něco bude. Aha. Aha, už jsou tu. Všechno návštěvy tam. Jdu radši sem, ať na něj jdu. Tak, pojďte. Si po každém chvíli jakože nebudu tady horší. Pojďte no, ano. Ukažte. Dvě se léky stání opět naspával. Tady vlastně takový slabý. Nebo jsou ani vydrží. Nebo jsem slabý já. To všechno. Teď už. Já si nemůžu pomoct. Ano, ta regenerace života už pomáhá dost. To mě pohne s duchem. Jinak má to takový menší problém. Já teda budu natáčet 20 minut, ale abych se přiznal, vůbec nevím, jak dlouho natáčím. Takže. Možná asi tak. Jinak dá se stáhnout i Diablo začátečnická jak Starter Edition zdarma, ale je to jenom pro new bossíkovi, který ho vám představí. To von, připomenu vám ty časy, kdy ho první viděl. Chtěla by to level, no. Předtím to šlo rychle, teď nejsou žádný. To bylo asi na dlouho. Tady už jsem byl. Já jsem to prošel. Asi.
Ne, tady jsou ještě. Pojď. Not enough fury. No to je na Fury. Nová hlas. Hezky. Díky tomu se mi začíná Barbar líbit. Vždycky prostě někam odletí. Další se vždycky asi teď nevím, co to prášek, ale Creatures can rest now. další nový. Myslím, že se randu. Aha. Co umí? Aha, no. Dá to 15 Fury. Cooldown 12 sekund, to není špatný. A na 4 sekundy kolem je to ještě nic nehybní. A ještě jim to dá to, kde můžou útočit. Prostě stun. Originální stun. To je dobré. Tady všechno je asi, že ne? Asi jo. No pojďte, hned to vyzkouším. To dáme tady. Počkám. Co tady? Hezky. Ale jinak ty animace na Diablu, to se mi strašně líbí. To jako tady pěkně vychytali. Pojď, neboj se. A na to týká. To bude, jo, první takový minibossík ještě. Jen tak hranej minibossík. Old Tristan, Diablo himself once walked this place. Už padně to. Horší. Co je tu? Nic, nebylo, nic. No to jsi neměl, kamaráde. Nezdraj mě. Ty nezdrhneš. Tak, pojď. Pojď bojovat. Buď příšera. Killing this. Ježíš, už zase máš zvracečku. To zlečí. Berte si to není. Still recharging. Ne, ten bol, teďka ne. Právě ne. Dobrý, lepší. Ne, ještě ne. Teď. Epic attack! Tak ty taky jdeš. More fury. To jsme si... Co to je? No, uvidí se. Zatím... Tohle zbraň. Enchantovaná. Tak jde se na to. Takže vezmu si klacek. Dobrá damage. To je ještě healování. Klacek. Meč. Klacek. Meč. Já si to vezmu. Dobrý. Takže tohle už můžeme prodat. Čemu jestli dej tohle? Tak. Aha. Jo, to je na crafting zbraně asi. Jsem rychlejší. A dál se to nechce číst, jsem rychlejší. Putneme to, jsem rychlejší. Co je tu? To se mi nezdá. Tak ne. Tyjo, to je problém, když nevím, jak dlouho natáčím. Vůbec nedám pozor na čas. Nevím. Myslím, že bychom to tak mohli ukončit asi. Možná je to brzo, možná pozdě, já nevím.
Thank you for your help. But Nor should I gain weak strength. Rukavičky. A nový útok. Místo toho kladiva, to musí být sakra dobrý. Ten kladivo byl taky dobrý. Ten kladivo. To kladivo. No tak, dá to všem krvácení okolo, no. To nemusí špatný, na 5 sekund. Jakože bude to asi dobrý, ale... Let us search We'll for need to. Ale. No, asi tak to řeknu. Jdu prodat věci, no co to je? Další. For many years, villagers were too afraid to settle near the ruins of the cursed town. This is the only thing not Asi tak, já rising tady from the dead prodám in teďka this ty town. věci. Uložím si do steše, no do čestky tady. Ty přebývající, nebo tak. Uložím ty debrisy, nebo co to je. No a to bude pro dnešek asi konec. No vlastně mohl bych se podívat, jak dlouho natáčím a když tak ještě pokračovat. Takže prozatím, kdyby to byl konec, tak nezapomeňte lajkovat a zdarec.